Tak to je mokrý, ale to je. Tak okej. Odlož něco. Ty jsi nečuje do taky. Máš? Panasonic Lumix. Moni, chceš mít Adidas? Moni, jeď! Moni, ty nebudeš mít Adidas? Ale dobré. A jo, je to zdokumentováno, jo? Zlatá motorka. Ne, a to jsou nevím, co jsou lidi schopni udělat, když vidí, že je normálně točí Česká televize, tak jsou schopni se vybulit. My máme Českou televizi v baráku, tyločku, takže my si užijem. Dobře! Pojď taky hopskýrka, no. Babi spadají z vrchu. No, a jak Jarka nespadne, tak... Spadne, už spadla. Jako myslíš tam ta Jarka? Ne, tebe jsem myslel. A jo, dneska malá.